Takže do programování se dostaneme pomocí tohoto tlačítka. Stiskneme ho, zapneme modul a po chvílce držení ho pustíme. V tuto chvíli jsme v programování 1. Zde nám hlásí, že máme vypnout vysílačku. Po zapnutí vysílačky nám modul sdělí, že si máme nastavit, kde chceme spínat blinkery. Takže otočíme volant tolik, kolik chceme, aby spínali blinkery. A nyní chce vědět, kde máme zpátečku, tak mu ji stiskneme. A modul je připraven k provozu. Modul vypneme a ukážeme si programování číslo 2. Stiskneme tlačítko, chvíli počkáme, když bliká, zmáčkneme znovu a jsme v programování číslo 2. Zde si můžeme měnit rychlost blinkru přidáním nebo ubráním a plynem uložíme. A zde si měníme režimy modulu, takže máme dvoukanál, při stisku se rozsvítí zelená, máme 3 kanál, při stisku po zelenou máme 3 kanál s přepínačem a při dalším stisku máme programovatelnou vysílačku. A toto můžeme uložit plynem. V tuto chvíli je modul připraven a po restartu bude reagovat na to, co jsme mu nastavili. Takže blikání blinkru tak pomalu, jak jsme ho nastavili. A ovládání, které jsme mu tam vybrali. Co víc?